dámy a pánové, vítáme vás z jiného stadionu Benátka, tady jdou tam dnes vyrazil motor České Budějovice. A bude to zajímavé utkání, protože domácí tým letošní sezóně pokaždé dokázal bodovat v úvodním utkání. Zvítězil 3-1 na ledě Sevíče, poté zde v Benátické aréně porazil po samostatných nájezdech Havířov a naposledy prohrál po prodloužení v Ústí nad Labem. To znamená, že z každého zápasu mají benátečtí hokejisté bod. České Budějovice v posledním kole po suverénním vstupu do soutěže narazili, když prohráli v Havířově 2-3. Jinak v úvodním zápase ztráceli po polovině utkání proti Rokoměřicím nejenom skóre, ale také formu. Nakonec dokázal motor díky lepší natrénovanosti ve třetí třetině zápas vládnout a vítěz 5-2. Naposledy tedy prohrál Benátka v Havířově, ale předtím dokázal rozmetat na tom ledě Slávy 5-1, což je další zadeptu na větší pozice a na postup do extraligy. Vedete delegovaných rozhodčích hlavním pan Zlatopul Kopeček a Pavel Obadal na čelách Martin Krojcer a Milan Stofa, zkušená skvěřice rozhodčích, která bude vidět toto střednutí. Vrátky na Rizero dnes oslabeny o Petra Kolmana, nejproduktivnějšího hráče této sezóny. V sestavě 8 nechybí Zdeněk Král, který jej těsně následuje budování týmu. Za České Budějovice běžné složení, která se postavila ty první dvě výhry, hraje i dnes. Úvodní boli, po kterém se dopředu ženou hokejce Benátek nad Jizerou. Tady je Kristof Hrabík, který motá kotoučem v rohu. Na záda mu dýchal Filip Novák a České Budějovice už jsou s kotoučem.
Slovence to zle nevyplatilo. Ještě třetí pro domácí tým, že Miloslav Černá. Ale faul a dres pro České Budějovice na ledě se ocitl Kristof Hradík. A to poté, co mu tam nechal hokejku českobudějovický hráč. Dvě minuty poslední. Hodování se skláčovou brankou. A Nenátovský se tam tlačí do zakončení a byl tam hodně aktivní Hrníčko, který teď dostává od českobudějovického hráče, co proto zřejmě mu vadilo, že Dominik Hrníčko při té snaze o tu dorážku klepl do betonu Petra Kláčů. To bude Ondřej Krtek a Petr Galambos. Galambos byl úspěšný a České Budějovice vyhazují Husa. To ještě snažil zastavit puk, ale nepovedlo se mu to. Snažila rozehrávka. Výsledná práce na modré tváře od Mikla Filmana, které práci z motoru znovu vyhazují za branku sbírá kotouč Patrik Majer. Stále Patrik Majer, ta je. Dobrý obranný zákrok od Českých Budějovic a bude se vylučovat. Žiga Pavlin při obraném zákroku skončil na ledě, bylo to po faulu. Na trestu levice uspořádaný odjíždí Kristof Hradík. To znamená, že minutová vysvětlení se bude hrát 4-4. Dvě minuty za hlákování, protože je hlavní arbitr Benátečkému Mladíkovi. Nedost neustále navazování, ale teď vybojoval kotouč v rohu pásma, Filmek. Znovu nedorost. Čermák a byl tvrdě sesunut v zemi zásluhou Tomáše Havlína, takže to budou další dvě minuty pro domácí mužstvo. Opravdu nesmrtelný zákrok, motor povolává hráče navíc a kombinace jmenovaná na zvoní na pič. Dělovka dělického obránce zasněla místními okozy, ještě jedna rána, která ovšem není přesná. České Budějovice teď svírají svého protivníka, Filman kombinuje s Novákem na modré čáře, teď Filip Novák a zákrok Josefa Kořenáře, ještě tam se pro nedostal znovu útek Kořenář, který se tam chtěl vrátit k blízký tyči, Filman. Nedorost, Novák, nedorost, bude pálit, ne, předává Novákovi. Předmyslel Filmenem tečovaný kotouč. Situaci zachránil Radek Veselý, ale České Budějovice dál pokračují v tlaku. A na leskáč je Zdeněk Kutlák. To znamená, že to je snad 4. Nedorost. 15. rása Filmenovi, ten ale vtedy získává kotouč 5. Galambos. Jdeme nahoru na modrou, kde je Zdeněk Kutlák. Ten umí vypálit. Novák. Dává na pravou stranu, která tak jde na Zdeňka Kutláka, ten měl problém s uprostování, ale asi pokračuje a rána, která vidí vedle podání ústupcím Miloslava Čermáka, ještě Filip Novák. Dává po sebe. Novák. A špatná rozehrávka, po které nakonec Benátečky získávají toto, Radek Veselý donutil studio přerušit hru a Tomáš Havlín už odjíždí na trestnou lavici za svůj zákrok. Dvě minuty za vražení nahrazení.
Ještě 5 vteřin zbývá k tomu, aby se na lep vrátil Kristof Hrabík. Poté začne klasická přesilovka 5-4 pro České Budějovice. Nyní tedy 5 vteřin a výhoda dvou mužů poli. Na bodu ustali rok Pajic, tady je Žiga Pavlin. Dává po sebe a tady klouzal puk na brankovišti a tak tak dělal bez kulek. Nedokázal pečovat, to zvládá brankáři Kořenáře. Kuklák na modré. Má to na střelu, ale víte, že se mu tam proti postavil Ladislav Bisper. Pajic, jeho backhand a Josef Kořenář má kokoš do střela pačce. Premiér Lista, to Josefa Kořenáře, který do Benátek přišel jako většina hráčů z Liberce. Tam se dostal, díky tomu, že utekl z nabité konkurence brankářů v hlavě. Teď se snažil Bubli Timothy Crowley rozehrát to nejrychlejší na modrou čáru, ale poslal mu všichni na prostor, kde nikdo nebyl, takže České Budějovice začínali ze středního pásma a navíc na modré čáře záprovala spolupráce Zdeňka Kutláka s Petrem Galambošem, to znamená, že se píská offside a který bude na trestné lavici ještě minutu a 20 vteřin. Zatlačil na poli Krále. Po pravé straně podání Timothy Crowleyho. Kutlák. A tady špatné zpracování podání Petra Galambuše. A další osvobození se ze strany domácí, takže hrají České Budějovice, Nedorost. To nechává za sebe a do útočného pásma už vzniká Miloslav Čermák, ale špatné zpracování a Dominik Hrnůstko po spolupráci s Janem Bednářem dostává puk až ke Kváčově Svatyně, ale na druhou stranu už teď míří Nedorost. A tady se rodí přičištění pro Benátky na Ruzerou. Je šance pro Ladislava Bisera a víte, že se kváče ještě z Ustavy Kolonia. Ondřej Čepek oslavy dominátní titul za záda českého brankáře. A domácí tým vede 1-0. Tak to byla ohromná chyba od českých Budějovic, které nechali ve své vlastní přesilovce domácí Ústav přesvíšli obranu a nakonec po celé kterou měl na své nový kapitán domácí Vladislav Bittner, jich branka zváče vyhrál do sebe, dorází Ondřej Čepek a domácí tým tedy vede 1-0. Ondřej Čepek, který pravidelně táhl libereckou mládež do rostereckých extraligách a juniorské extralize patřil tomu nejlepšímu. To liberecký útok nabízal a teď tedy v rámci prvoligového utkání za Benátky nad Jizerou překonává Petra Kváču a dává svému týmu vedení. Teď poněkud nešťastný dvouminutový trest pro domácí tým po pokusu o vyhození pokus pásma 5-7 před koncem oslabení Itálii. Vyhození kotouče přímo mimo hrací plochu a dvouminutový trest pro Adama Jandejska. Takže motor může pokračovat v náporu. A dostat se vyrovnání. Dala moc neustal na voli. Který skákal, poté to byl pečovaný na modré čáře, takže motor si musí dát ten neoblíbený bazének a začít u svého brankáře Galambos. Stále Petr Galambos. Přesně má chutu tlát. Galambos. Dává pod sebe. A toto středo neprostřela. Tady je další útok Benátek oslabení. Lehké na ozdej Bichner, teď to je jenom vedle. Ale Ladislav Bichner stále bojuje o kotouče. Kváča musel zasahovat
Ještě problémy na brankovišti, ale teď už Zdeněk Kuklák uklidňuje situaci do stálek. Přenechává na Timothyho Kraudera, Kuklák, Krauder. Pravou pásma k němu ale přistoupil Majer a nakonec Radek Veselý, který zpědu vyváží. A ještě dokázal Máče, ten kotouč se cítí vedle Vlato do lapačky a pustil se Zigu Pavlina, po kterém hrál Filip Vlček, teď tady je Václav Nedorost. Tvrdá rána od modré a Josef Kořenář má kotouč ve své výstroji. Filip Novák musil napáhnout, ale tenhle budík zazvonil pouze u postýlky Josefa Kořenáře. To už si tak připisuje další zákrok z statistik. Jsme zhruba polovině první třetiny a Benátky vedou. Možná prostě překvapivě na to Budějovickým motorem 1-0, když oslabení. Skóroval Ondřej Čepek. Teď spolupráce Vlčka s Čermákem, se které těží Pavlin. Posledná se od Nováka, ale Josef Kořenář vytasil bystrý beton. Tady ještě Král napadá Pavlina, ale Filip Novák získává kotouč, že rozehrá špatně a Kristof Hrabík může početit další vteřinky. Tady už kotouč na stílece. Všichni budou tady hladování ve středním pásmu a už jenom 12 vteřin zbývá trestu Adama Jandejska, který na trestné lavici pitá pro vyhození puku mimo hrací ploku. České Budějovice uspěly na hazování a tady je Zdeněk Kuklák. Jo, Kuklák se končí pouze u Havlína. Ještě pečovaný kotouč. Od jednýho průzka. Benátky jsou kompletní, ale České Budějovice zakládají útok. Na Vrbrčáře Vráblík, jeho rána míří vedle, prostlatím hlouškem těl před Kořenářovou brankou. Útečná práce od Šulka, který mu nabil na modrou, ale Roman Vrábník nezamířil přesně. Teď tady máme Patrika Marcela, který nabral rychlost a Josef Kořenář. Teď to je další úspěšný zákrok. Novák, jeho dělovka vstečovaná a tak tady byla ohromná šance pro Martina Hedmana, který ale promásil v tom nejvýhodném okamžiku a teď se bude vylučovat. Patrik Marcel se tam cítil s domácím obráncem a to je bitka. Patrik Majer nakonec povalil obránce motorů a Patrik Marcel tedy prohrál tuto bitku s domácím Patrikem Majerem. Takže zatím tady úvodní minuty vycházejí po ne po stránce výkonu, ale po stránce výsledku lépe Benátkám, protože ze hry mají více České Budějovice, ale gólově se prosadili pouze domácí hokejce a teď navíc Patrik Majer si poradil v bitce s Patrikem Marcelem. Oba dva hráči dostávají 2+10 za hrubost. Férová bitka a nakonec i vítězství v podání mladého Slováka Patrika Majera. Odkovanec Slovanu Bratislava ukázal, jak se umí prát slovenské mládí. Mládežnický reprezentant, který reprezentoval v minulých letech Slovensko. Má za sebou a na bázi Kamloops Blazers za mořem, takže určitě na svůj věk už hokejem hodně prostředí hokejista, který teď ukázal, že mu jako obránci tvrdá hra není cizí a dokáže se být za mančát.
body, nebude to zakázané volný hráč, může hrdit to. Popek. Je napadán Filipem Novákem, ale Ondřej Srtek tam chybí průvan v rohu pásma. Hrdisko. Hrdisko tam proti hráči a tohle byl faul. Rusme nahoře a jednoznačný trošek podání českobudějovického hráče. Přesilovka 5 na 4 pro domácí tým 8,5 minuty před koncem první třetiny. A Patriku Marcelovi usedá Nico Filmer. Jednoznačný trošek na Dominika Hrníčka, který se tam snažil vymotat po zabranky do zakončení, takže domácí hokejisté mají šanci na to, aby případně navýšili svůj náskok. Na bazování jde Radek Veselý, který ale nepatřil na Václava Nedorosta. Václa raději pokryl toto už pod lapačkou a přerušil hru. Není pustila na boli, ale hrají České Budějovice, dlouhý výhod v podání odchovance Pavla Píchy. A nyní už domácí, který zavádí toto z útočného pásma, Matěj Kosák. Ale padá po kontaktu s obráncem Českých Budějovic, které ovšem bylo v rámci litery pravidel. Takže motor může vstoupit do vyvážku. Miroslav Čermák tam odvedl velký kus práce, ale teď už opět Matěj Kota. Já se vždy kutečném pásmu. Mění. Pásu na střelu a bude pálit vítězství Pláča. Dokázal si najít prostor a vyrážit to ze spodu do toto zakončení a vy tady promáčel Radek Srtek, polský hráč toho Tomáše Havlína, ještě Srtek. Pardon, Radek Veselý, samozřejmě. Stále Radek Veselý, jeho střela před lankou sklonil Kunc, ale Kváčel vládl i tuto situaci a dlouhý oblouček až k Josefu Kořenářovi. Oba týmy střídají a Benáci zakládají další útočnou akci, půl minuty zbývá z prestu Českých Budějovic. Hustá, ale přišel toto už a tady je Petr Galambos, výzdě a je horána, která se není přesná. České Budějovice dnes nemají výzdě přesnou střelu. Několik podobně velkých akcí skončilo za ranou vedle Vrávlík. Galambos a nakonec vyhození podání Filipa Nováka. Hosté jsou kompletní a domácí rozehrávají z pozabranky. Kuták. A tady se zpracovává Kotouč vlastního dostálek, ale ani on nezamířil mezi tytyče. Wittnerovo vyhození, Vrábrý, Kutlák, Dostálek. Vlastně Dostálek tam bojoval o Kotou společně s Kraudrem, ale padl Ondřejem Kulkem, ale nedokázal tu černou restaurát a na druhé straně 500 metrů Věnček. Dostal puk až Petru Kláčovi, který raději přikryl puk a přerušil hru. Ještě malá taková partie z hráči na ledě v podání Benátovského souboru. Navazování zkušenství motor, který začíná
Dejí počnovači, tady je Kuka Pavlin, ale za brankou narazil na Tomáše Havlína. Byla pečovaná na podání Jana Bednáře. Ještě 5 minut zbývá do konce první třetiny. Bude Ondřej Šepek, který před malou chvilkou zaznamenal svůj první gol v této sezóně. Dá zjelení se, ale navazování neuspěl a do středu se tedy vydávají českobudějovický hokejisté Vlček. Točovaný puk. Vlčeká rychle vrací dozadu, ale Miloslav Čermák minul tu nahrávku. Musí motor vyklidit útočné pásmo, protože rozhodčí signalizuje offside. Na druhé straně rovněž hodnutá pravice, protože Dominik Hrnízko zůstal v útočném pásmu. To. Tady na druhé straně ještě Nedorost, který objíždí plet. Stále Nedorost. Brábník, ale nezamířil přesně, ještě Filip Novák zabojoval a společně s Nedorostem získal kotouč. A s Nedorostem teď výtečně Radek Veselý, který mu zabránil zakončení. Už to bylo mezi střídačkami, takže rozhodčí přerušuje hru. Je nařízeno hlasování před maskovaným mužem domácí Jiří Kořenář, zatím české premiéře v letošní sezóně brzdí čisté konto. Pár tisíc zápasů tam měl. Zatím spolehlivý výkon od tohoto exihlavského brankáře. Galambos trefil ovšem pouze Zdeňka Krále, který se společně s Němskem proniká do pásma. Vyčerovaná na ještě do nás to Zdeňka Krále a to nás jenom 2-0. Zdeněk Král nejprve zabojoval, když srazil střelu. Potvrzuje svoji dobrou formu v letošní sezóně. Není král tedy po této předchozím zápase rozhodl utkání proti Havířovu, kde zaznamenal rozhodující samostatný nájezd. Skóroval také proti Ústí nad Labem, kde vyrovnával na 2-2 a teď přidal zápas také do sítě českobudějovického motoru, který se teď snaží útočným pásmu vybojovat šanci na snížení či srovnání. Kotouč ale získává Jan Bedná. Změňuje hru. Ale tady byla chyba, Kuťák nedával pozor. A tady se dostávali do šance Budějovický a tvrdá rána od Filipa Nováka, která opět je míří vedle. Novák udržel puk na modré čáře, ještě Čermák. Vlček, teď mají domácí velké problémy s aktivní napadání Český Budějovic, Nedorost. Narazil se s Novákem a míří ke stole. Jeho lehké zakončení vyráží Kořenář se sebe, Filman. Stále jde se Filman, ale přihrávka na Nováka se nepovedla, byla tečovaná domácím hráčem, Benátky střídají, ale Vítečná vyvedá s tou Petra Kláči Filip Novák, ale Nedorost nespracoval ideálně a domácí obracejí hru, tady je Kristof Hrabík. Stále Kristof Hrabík, ale Vítečně činí Roman Vrábík, Hrabík volal, teď napadá. Vrábík dokázal ustát situaci a rozehrává. Domácí tým teď podcenil situaci a tady byl na brankovišti zcela volný.
obrovský exponovat mohl vyrovnat, ale už to máte všechny celky. To je další průnik Český Budějovic, Kautasár skončil na ledě po klinči s Ondřejem Srbkem. Ještě Galamboš bojuje o kotouč, Vrábník, Kutlák, má to na středu, ale se dá po sebe na střed a proti týmu si ukázuje výtečně Ondřej Srbek, který padl do té střely neohroženě a blokovali do ochranné sítě. Zatím možná trošku překvapivý výsledek pro fanoušky prvoligového hokeje. Benátky na Dežeru vedou na Českými Budějovicemi minutu a 41 sekund do konce první třetiny 2-0. Ale Benátky zvolili dobrou taktiku, vyčkávají, využili chybičky v obraně Českých Budějovic, zaznamenali dva góly. A druhý si nástup teď pečovaný posílání na hodný díky Pavlina Štěrána, která se na druhý vypadla. Ovšem pouze vedle branky, byl tam Vyšlov Pajic. Havlín, pardon, to je Bednář, který tam u mantinu zablokoval průnik Roza Pajice a tady, pardon, to nebyl Pajice, se teď přidává Písovi, jeho ránu vyráží Kořenář vedle. Zastavu o rozhodčí, ale Benáci se tím nakonec dostávají a dlouhý oblouček, na který přišel Jeník, ale upadal pomalu a Jeník byl ve stoje, to znamená, že měl těžké rozhodčí se, takže Pajic situaci ustál. Poslední minutka zbývá dokonce úvodní 20 minutovky a České Budějovice rozjíždějí jednu z posledních zatím první třetiny Baček. A jeho rána trafila výstroj Kořenáře, ten pak strávil buď nešťastně pro sebe, ale před Filipem Novákem vítězně zapracoval Ladislav Bittner a ještě jeden průnik od motoru. Benátky teď brání zuby nechty. 24. Bývá do přerušení hry. Nakonec Benátovský vydolovali toto, co tady je Petr Věnček, jeho dlouhý oblouček. Musí sebrat Filip Novák. Přivoček tečuje a tady je Bělohorský, který dostává půl do středního pásma a končí nám první třetina, po které Benátečky vedou 1-0, kdy se nejprve prosadili v oslabení, poté co Ondřej Srbek využil úniku Ladislava Bittnera a nakonec Benátečky ve druhé polovině první třetiny zvýšili svůj náskok a to poté, co se prosadil Zdeněk Král, jen využil opět na práci Bittnerovu, který bohužel kláčí v zákroku, jsou celou ze středu kůřiště, Český Budějovický Běman vyrazil a Zdeněk Král poslal Benátky do vedení 2-0. Dámy a pánové, za zhruba 17 minut se k vám opět přihlásíme s druhou třetinou tohoto utkání.
druhou třetinu utkání mezi Benátkami a Českými Budějovicemi, která právě odstartovala a Václav Nedr společně s Kristem Zelmanem a Miloslavem Mákem rozdělili akci, po které teď Adam Jandej se získal buď. A Benátečky nakonec vytlačují České Budějovice ze svého útočného pásma a naopak sami napadají před Petrem Kváčou. Nedorost. Vondoček. Ale nedokázal se vymotat k zakončení. Ještě tam byl Timothy Crowder, který čekal na možnost dorážky. Vždycky Váryku nahoře bude se vylučovat. Hosté budou hrát přestavovou hru. Tady je Crowder, který se dává na modrou. A to je přerušená hra a hlavní rozhodčí jede ke střídačce domácího celku, ze které se vytahuje hříšníka. Dvě minuty za hrubost, 95 tedy po startu druhé třetiny. Na lavici pro vítné muže ledové ploty odjíždí Bratislavku. Pardon, Dominik Hrníčko. Aktivní hokejista. Na brankáci asistent v letošní sezóně. Teď tedy dvouminutový trest a to byly vypíchnutí puku podání Zdeňka Krále. Pasuje šlo krásný branka postavení podání Benátek na výběrou a jejím autorem Ladislav Fichtner, domácí kapitán, který po 12 vteřinách hry v oslabení posílá svůj tým do vedení už 3-0. Tak to je velká ztráta pro České Budějovice momentálně. No. Trenér Český Budějovic Antonín Steliani asi teď musí nocně drbat po spousty. Jeho tým místo toho, aby využil cestovou hru k tomu, aby snížil náskok Benátek na Rizero, tak sám inkasuje poté, co Ladislav Wittner vedl puk na bramenu Petra Kváči, který neprožívá dobrou premiéru v letošní sezóně. Teď Nedorost prouží kolem branky. Na modrou čáru se dává Novákovi, ten vrací. Vlček. Čermák, minul puk. Filip Novák. Celá těra byla prazená. Pavlin. Díka Pavlin, jeho rána vyrazená, ještě dorážka od Filipa Vlčka a výsledky. Josef Kořená. Na dvakrát si teď Benátecký gólman poradil, ale pozor teď na Srbska. Výborně proti němu vystoupil Václav Nedorost. Pavlin. Pajic. Kutlák. Se dává kotový celou hráči, tady je Giga Pavlina, jeho nahození, které proletělo za brankou Rok Pajic, vyhnul se Havlínovi. Na zádech má Srbska, tak se dává raději za branku. Kutlák, má to na stelu, jeho dělovka, pražená Srbkem. Ještě zde Kutlák, výtočně k němu přistoupil Hrabý, který nakonec Srbkem dostává půl do středního pásma, ještě 15 vteřin, zhruba zbývá v trestu Benátek. Tady je Roman Vrábík a jeho skálná blízký tyk, kterou s velkou bravurou schoval ve své lapačce Pepa Josef Kořená. Přesně vyhráme rozhodování poradí Český Budějovic, tady je Filip Novák, který podává pod sebe Galambos, jeho přihrávka a
Vlastimil do stále, který pálil kůru, ale Josef Kořenář znovu drží kopou celé historii. Navíc nálecká se Dominik Hrníčko, takže Benátky jsou kompletní. 3 minuty a 7 vteřin uběhlo ze druhé třetiny a máme zde překvapené navýšení skóre od domácího týmu a nevěří to číslovku Českých Budějovic. Musí hodně spěchat to českobudějovický obránce. A pane Spále, myslel, pardon, spěchal ten Galambos, který to zvládl, Crowder, po něm líkl do pásma do stálek, ale musí pouze na. Tady je nedorost a ještě něco filmen, jehož ráno odpoledne skončila pouze vedle. Nedorost, ale to byl vypíchnutý puk věčkem a ten spolu s Wittnerem píl do útočního pásma. Obrana motoruše dokázala zvládnout. Teď je tady Miroslav Čermák a píská se offside, protože odchovanec Havlíčkova Brodu nechal kotou za sebou. I průletu do útočního pásma, pardon, ano, kdo to, můžeme se předmát. Rozpají, uspěl na vazování, Kořenář zatím děl půl za brankou. Tady už mířil do středu Kuťák, to teď nemůže do útočného pásma. Ještě Budějovice tak získávají kotou, díky signalizovanému offsideu a tady je Ondřej Stulek, jeho strana byla sražena, více se zakrčí s tím Tomášem Havlínem a brankář Josef Kořenář do rydu pokryl kotou. Benátovskou brankou vládl Kristof Hrabík lépe, ale následně motor dobře zatlačil a teď je tady Dostále, který bojuje za kartou. Hrníčko dostává puk od Brusle Budějovického hráče až Petru Kláčovi. Tady nabírá rychlost Dostálek, ale výborně k němu přistoupil Prtek a následně opětně Hrníčko spaluje kotou. Teď je se Petr Galambos, který ještě pouze prověřil, Petro Fisto je Josefa Kořenáře, ten se tuto skou zaskočit nenechal, je už je pozor na tuto chybu a nakonec se po sérii obraz dostal tímto bolčů Zdeněk Kuplák. Uspěl to z úhlu, ale mířil jenom nad horní tyčku. Teď ale zachycený kotouč v podání domácího Matěje Coty, tomu ale zabránili českobudějovický v průniku. Posta osobních soubojů v posledních momentech na ledě. Vidět, že se schytávají dva týmy, které se snaží hrát do těla. Jení společně za Vlínem dostali půl do středního pásma. Teď má motor problém s tím, aby se dostal před Kořenářovu branku. Nyní je to Vlček. Takhle spojím hraje Mitchell Filmen, jeho backhand a Kořenář si musel přiznat zákrok. Čermák, Nedorov, minul puka, ještě tam byla strach druhé money od Filmena, která mířila vedle a nakonec Pavlinovi proklou se kotou s podoutejkou, to znamená, že puk se dostává až ke Kváčovi. Kulek protestoval kotou, na zádech má Havlína, ten big pádu situaci zvládl a teď hraje Petr Věnček.
Benátky teď v klidu dostávají kotouče do středního pásma, nikam se zbytečně nevedou. Neženou, mají nahráno, pardon, nahráno, vedou, omlouvám se. A teď nakonec tady ještě Ladislav Vyšel, hledá Vyšel, výstečně, Petr Kváča vyložil vyrážičku na beton a tuto situaci zvládl, ale to je přesně ono, Benátky čekají na ty chyby v té obraně Českých Budějovic a dokáží je využívat naplno. Teď tedy víte, že zasáhl Kváča a na druhé straně další suverénní zákrok Josefa Kořenáře po skvěle od Petra Galamboše. A to je další aspekt, díky kterému Benátky zatím vedou 3-0 a nedokázali inkasovat. Je to díky tomu, že obrana hraje tak skvěle, že na Kořenáře nepouští hráče do Českých Budějovic do nejtěžnější blízkosti. Nechává je střílet větší vzdálenosti, nebo z ní zde má branka střílet a všichni se dokáže situace pohlídat. Moc příležitostí do branku vyšlo v motoru jsme dneska neviděli. Za tohle stopy benátecká obrana zaslouží prozatím pochvalu a velkou jedničku s jedničkou, protože tohle bude platit na týmy typu motoru, které jsou útočně laděné. Nedat prostor s obrankou. Zatím se to Benátka daří a vedou si 0 teď velké stavlování v rohu pásma. Nakonec série chyb, po kterých před Strauderem vítězně zasáhl Jakub Busa, který pak padl i do té následné střely a následně i Galamboslova nahození sražené. A Benátky v klidu vyváží kotouč, průřek tam ještě bojuje s Romanem Vrábníkem, ten ale předává za branku a znovu Vrábník, Strauder. Benátky úzor zahrál a se ustává to střední pásmo. Tady je Václav Nedorov, Vlček a výtečně to Benát. Znovu Vlček. Kostová puk na modrou čáru, tam je Filip Novák a jeho nahození po Benátku se vyrází a tam teď výtečně zapracoval bránící Vratislav Kurs, který zabránil českovodivickým dorážce Filman, Novák, Čermák, Čerstává Kločkovi, Nazárek má Havlína, teď znovu Kurs, který brání Čermáka, ten ale operuje s kotoučem na své hokejce, na malém prostoru se dal Vlčkovi Nedorož. Stále Nedorož, Filman, Čermák, ale byl zbloková hned trojice proti hráči, se na něj vrhla. Tak úkutná je obrana benátovského týmu. Nedorož. Vlček. Vrací Nedorožovi a ten dostává prostor. Nedorožová rána, pouze do boční sítě. Pajic. Vyskal puk od Matýk v benátovské obraně. Stále do Pajic. Na modrém má Žiky Pavlina. Ten trefuje prvního hráče před sebou a Jan Jeník nakonec vyvezl kotouč, teď dokázal ještě zblokovat rozehrávku. Znovu Jeník. Ale Jan Jeník jeho strana nesedla mu. Rozhodla pod Pavlinem a skončila v moci branka od Petra Kváči. Jeník tam pak při tom dojezdu po kontaktu s českobudějovickým hráčem spadl na brankáře Kváčů a Žiga Pavlin ho tam začal masírovat. Rozhodčí ale dokázali tuhle rozmístko roztrhnout a je to dobře, jednu férovou bitku jsme viděli a zatím nejsou takové emoce na to, abychom museli sledovat na ledě nějaké zákeřnosti a zbytečné bytí se. Na boli souboje dvou zářila pítek, Ladislav Bittner versus Petr Galamboš. Úspěšnější byl slovenský útočník v barvách Českých Budějovic, Majer. Jenské pečovaný puk, Bittner. Ale puku vypíšel Kuclák a po Krauderovi teď hraje Ondřej Sulek, ale další dobrá práce v podání benátovské obrany.
Ta je teď poněkud rozhádaná, vidíme spoustu chyb na obou stranách. A také dobrý obraný zákroků, teď Krauber dokázal potlačit Bittnera a to byla reálně odvlastnila dostávka, který měl dostatek času, ale nezamířil přesně. Ještě přihrávka na Vrábíka, který dostal puk na backhand, ale teď kombinuje Slovak jenom odehrá Vrábíka, celá poražená. A Ladislav Bittner pak pánu obětali, dostává puk do obraného pásma. Přesně Budějovice tak musí začít znovu z prostoru od Petra s Váčou. Nedorostla jeho nahození. Kořená sklepává na Jandejská. Tady v klidu rozehrá Zdeněkrá do středního pásma. Kořená zachytil to dlouhé nahození a přerušuje hru. Máme za sebou polovinu utkání a Benátky nad jezerou vedou nad Českými Budějovicemi poněkud překvapivě. Už 3-0. Přesně bazování v podání motoru a střela, která byla stražená do ochranné sítě. Benátecký hokejista dnes v defenzivě padají do toho opravdu poctivě. Získali puk, Uza Pavlin tam znovu zauřadoval, ale ne na dlouho, teď už Benátky, které v klidu hájí střední pásmo, Jandejsek dostal puk až zakláčovou branku, odkud motor rozjíždí další útočnou akci, Hrdíčko, ovšem zachytil a mají České Budějovice dostatek času, pardon, Benátky dostatek času, nakonec do středního pásma vyslal Jakub Hustá kotouč na brankáře Petra Kláčů, který vyslal první zákrok, puk schoval mezi betony. 8 minut před koncem druhé třetiny, tedy hazování před jeho brankou. Na Borovisku je Radek Veselý, tady je Tomáš Havlín. To tam. Ale padl mu tam protihráč do průniku a motor rozváží útočnou akci. To riskantní vyhození se Benátka vyšlo, tady je Psota, který rozjíždí akci 3 na 1, ale České Budějovice zaujali dobré obranné postavení a tuhle situaci dokázali zvládnout. Naopak sami otáčení vývoj hry Crowder, jo, která byla ale sexovaná vedle, co tam. Havrín. Stále Tomáš Havrín. Teď si půl zabránku počká na vystřídání svých spoluhráčů. Ale tohle byla trošičku uklapená přihrávka, která se příliš nepovedla. Radek Veselý na ní neměl minimální šanci dosáhnout. Teď hlazování, po kterém přišel osobní souboj a nakonec všechno bude se stále kombinují v útočním pásmu teď, ale Nedorov dokázal najít na malém prostoru střela, která vidí do kořená svých beton ještě. Možnost odorážku v podání Filipa Nováka a za branku vidíme Havlína, který se tam drží s protihráčem a benátecký hráč bude vykázán na trestnou lavici. Takže trest pro Havlína za hrubost a Česko Budějovický mají šanci na to, aby se dostali
alespoň do kontaktu. Vytěli jsme s celenou brankou. Vytěli jsme s podělický fanoušky, který také vyhledou na úplnou spoustu. Kvůli česníky nedostaje, teď říká pán, jeho spoluhrát bude provazování. Ročka tedy nastoupí sám říkní sedlo. Vazování pro Nedorosa a Pavlín dlouho čeká, nakonec je ostrá tečovaná, ale přeletěla horní tyčku, kořená byly branky Novák. Nedoros. Stále Nedoros na pravé mantinelu, Novák. Je ostrá, kořená tyčku byly rádi ve slajdu. Nedoros. Pavlín Novák, Nedoros. Tady je Čermák, ještě tam byl počet se zlankou, ale obrana dokázala tuto situaci zvládnout. Novák a uspořil mu na modré sády, to je škoda pro České Budějovice. Motor tedy musí vyklidit útočné pásmo. Boček. Tady Boček, trafil pouze prvního bránícího hráče, tím byl Patrik Majer. Pavlín. Nedoros, Pavlín. Jeho rána. Stražená a tam teď může zautočit Dominik Hrníčko, ale tamhle po kontaktu s českobudějovským hráčem se bylo v rámci pravidel. První byl hrán hokejkou, puk až poté padal hráč. Takže Filip Novák se uhasil hořící nebezpečí. A už by byla velká pohroma pro motor, kdyby inkasoval po třetí do zápasu Slavení. Teď tedy mohou českobudějovický ještě vytěžit něco z toho zbytečku tohle přesilovky, který už bývá Galambos. Jeho zcela kořená si vyrádí, ještě tam se snažil tečovat do spálec, ale nedosáhl na kotouč. Krauder, Galambos, má to na stylu, ale mířil pouze vedle Husa na rýče ostru. Tečoval do rohu pásma, Galambos nebyl to offside. Domácí jsou kompletní. A teď se bude znovu vylučovat zbytečný zákrok na Timothyho Kraudra. Na trestu lavice jede rodák Kořimová, Radek Veselý. Zbytečný, opravdu zbytečný foul od benáteckého hráče. Ačkoliv diváci na tribunách nedokáží zkousnout tuto situaci, tak rozhodčí opískali správně tuto situaci. Kupák. Hrdána Normura je tečovaná, pouze na zadní mantinel a nakonec kořená straně pokrývá kotou. Českobudějovické hokejisty přesilovky zdobí. A díky přesilovkám porazili v přípravě Plzeň, zvládli utkání v Litoměřicích a porazili vysokým výsledkem Slávy. Dnes Benátka nad Jizerou okem motoru přesilovky váznou, dvakrát nich inkasovali a když už jsou v útočném pásmu, nedokáží se vytvořit tak velkou šanci, aby z nich pokořili Josefa Kořenáře, který dnes navíc chytá spolehlivě teď Kuták na modré čáře se bude snažit vymyslet něco, co by má slova změnilo. Hrává po sebe tvrdá rána a Kořená snímá přímě. Někdo filmem pálil, ale zase jenom takhle místo na hrudi domácího golmana. Opět chyběl tam moment překvapení ze strany Českých Budějovic. Viditelná střela, golman měl dost času, byl připravený. Zase to bylo tím, že benátečtí obránci byli prostě dobře postavení a nedali jinou možnost motoru než střelu, kterou golman zákonitě musí chytit. Teď offside, poté to
dobře napadal Věnček na modré čáře a Filipu Novákovi tam pak utekl kotouč. Takže se hra dostává do středního pásma. Zavazování už toho člověk Fedorov. Jeho nahozený Volko o zadní mantinel, tak dobře první Bernáš, ale minul kluk. A Volko má šanci. Ještě se vyprává výtečně na modré čáře. Čermák. Novák. Žiga Pavlin má prostor, bude pálit, ne, přihrává pod sebe. Znovu Pavlin, dostal Pirátu druhou pásma. Tady je Novák. Když nás byla třeba skočovaná, ale skončila pouze u domácí hokej, jsou se tím vyhlášením ke kváčí v Brance. Ještě 40 vteřin bude na trestné lavici sedět Radek Veselý. Tady je Milfa Cirma, který unikla po levém křídle, je hostela, ale není přesná. Tohle vyhození Petr Kváča musí z branky, za ním je spěchal Ondřej Krtek. Trošku jsou prohnali ústazeníčkem. Nakonec ale domácí znovu vyhazují a obor by vládne na činí. To je Timothy Crowder. Zahrává si za branku domácí skou kompletní. Zalamos vypálil, ale to pouze nám. Jeník tam bojuje u Martinovou dvojici proti hráčů. Kuspálek nakonec získal potom. Já je na modrou Kuspák, strašená střela. A kluk, který byl tečovaný o střídačku při vyhození Adama Jandejka. 2 minuty a 22 vteřin ještě zbývá z druhé třetiny. Benátecký hokejisté vedou 3-0. A České Budějovice jsou i nadále v třetí. Teď pozor na Hezmana, který ale pálou pouze do upraveného kořenáře. Pozorujeme na 3-2-1 ze strany domácích, ale výborná práce od Pavla Píchy, který se stihl vrátit proti ujíždějícímu Zdeňku Královi a zmařit tu přihrávku na spoluhráče. Je teď znovu Hetman, který trefil Bože Havlína, ještě přihrávka, která ovšem byla prorazená mimo dosah Ondřeje Stůlka. Hetman. A nedomluva Budějovic na modré čáře. Končí fatální vyhnání do středního pásma. Přesilaný puk nebude to zakázat uvolný, prostě dostane celý poček. Tady je Nedorov. Stále vás na Nedorov. No, Novák, Nedorov. Ale se zjištěný prostor nedokázal dostat puké kořenářovi ještě. Se tam snažil něco vymyslet ročet s Čermákem, ale obrana domácích napadala pozorně. Teď znovu Nedorov. Bylo to s faulem. Václav Nedorov se ocitl na ledě poté, co se objevila pod jeho nohami hokejka domácího hráče, takže Ladislav Wittner jede na 2 minuty na trestnou lavici. Jednoznačně 2minutový trest. Ladislav Wittner nechal hokejku pod nohami Václava Nedorovsa. A to znamená jiné. Další přestřelovku pro České Budějovice. Benátky mají dnes trošičku problém s disciplínou, ovšem zatím se zvládají a drží nulu za svými zády. To je stejně kudlá, hra je po úspěšné vazování. Galambos. Znovu Petr Galambos. Kudlá. Vrací slovenské útočníkovi. Ten nahazoval na teď, ale Slyky hráči byli dobře obstíněni na nátečního obránce. To je Kuzma Kovara na krásný individu. Ještě dávám do strazený kus. Domácí obrana. Srtek s Majerem tam dokázali dostat ten puk mimo dostat dorážících hráčů.
a nakonec je vyhodený v podání Srbska. Teď infarktová situace před brankářem Josefem Kořenářem, který má i trošku štěstí, ale dobrému brankáře a dobrému výkonu prostě štěstí patří teď Krauter. Kořenář to jsem zvlášť ukázal, dokázal vyrazit a dal si vyhodený pro Benátek na Dizero, které končí i druhou třetinu. A toho stavu 3-0, kdy hned na začátku prostředního dějství benátecké hokejisté úřadovali a prosadili se v oslabení, poté co Ladislav Bittner zvedl puk na Skláčovo rameno. Takže tedy dva góly v oslabení a jeden gól 3-5, znamená, že benátky na Dizero vedou po dvou třetinách 3-0. Třetí třetinu budou začínat hráči Motoru v přesilovce, protože na trestné lavici bude ještě minutu Ladislav Bittner. A my si nyní dáme nakonec uchvátek a za 17 minut se vám vyvrátíme.
Pánové, začíná třetí třetina. Přicházíme, že Benátka na třetí nebudeme těmi. Na trestné lavici. Domácí kapitán Ladislav Bitter a viděli se mají ještě 50 vteřin. Pokřetí převahy. Vlček. Čermák. Dobré Filip Novák. Vrací Čermákovi. Ten si dělá prostor rohu Novák. Na modré má Jiku Pavlina, teď si musíte po to Stavlinova střela. Pavlina se na ní dobře viděl a dokázal jí zastavit. Takže chci zásah pro brankáře domácí Benátek. Sledujeme na obou stranách brankář premiérový start v letošní sezóně. Lépe zatím tady vychází Benáteckou brankáři Josefu Kořenářovi, který teď čelí další kombinaci Český Budějovic a na branku ještě tam zůstal úplně volný Miloslav Čermák, ale nedokázal zakončit výtečná práce obránců na brankovišti, kteří dokázali odstavit Budějovického stílu Matra od zakončení. Teď další obranný základ podání hráčů Slavy Modrých Dresech, Bitter skáče na led, domácí jsou kompletní. Čermák, tečovaný půl. Tady je Vlček. A potom stupek na modré čáře Pavlinovi a Kváča musel zbrankit před sprintujícím Bitnerem. Tady je Filip Novák. Jeho oblouček končí po obraném pásmu. Bedná. Proti sobě má dva protihráče. Nakonec. Ale Galapos nedokázal věc kukem a tady už přílí kusedu Zdeně Král. No, Michalačka za branku a pokus o stranu, ale Petru Věckovi nesadl na okejku. Takže tady nedokázal Benátecký mladík zakončit. Bitner. Odebral Kupolka, poslal obolče, který končil Zdeňka Kubláka. Okamžitě rozehrává do strany. Vrátí se k němu Kotouč, prostě po Bělohorský. Pajit. Předem a tady si povodně proti hráče Hesman jeho nahození sklepává branka Skořená. A tady je pokud to první podání Jiřího Průška, který byl zastaven. A Sulek zkusil nahodit, ale Jan Dejsek jeho pokus zablokoval. Teď velké mlení u mantinelu, Průžek tam svádí souboj s Galambošem. Navíc tam chtěl ještě Pajič a nakonec pískalkou hlavního rozhodčího hra přerušená a bude se vhazovat před Josefem Kořenářem. Benátečtí pobuly bojovali o Kotouč, ale nakonec se k němu dostal motor a tady je nedorost, který na brankovišti nedokázal zakončit přesně díky tomu, že byl v tísni. Výbornou práci odvedli Kunst s Hrníčkem. Čermák bojuje s Prtkem. Miloslav Čermák vybojoval Kotouč, Filmer na jeho nahození. Bolko o zadní mantinel ještě tady vybojoval Kotouč Filip Vlček. Nedorost. A teď už Vlk vypadl do středního pásma. Filmer se musí vrátit zpátky, protože tady je Kristof Hrabík. Jeho backhand ale končí pouze u hokejek. Všechno bude lepší hokejistů a střela s podáním Timothyho Kraudra, kterou Kořená vyrází. Pozor si teď museli dávat Českou Budějovice a bude se znovu vylučovat. Domácí hráč zametl kola 3 milen do státem. Lidové vlastně na tribunách zimního stadionu Benátkách protestují. Také by rádi viděli na trestné lavici hráče Českých Budějovic, ale Českých Budějovic se dnes prostě nefaulují. Ještě jediné pozitivum, které se dá na výkonu motoru dnes najít.
Na trestné lavici tedy opět po dvě zápase Radek Veselý. Dvě minuty za faul na Vlastimila Dostálka a potřebí třeba pro motor. Crowder. Pápu na modu. Pojďme hrát na Kuzláka, která vidí mimo jim, že tam byl Galambos. Takže pokud postavil podání Vlastimila Dostálka, která ale byla vyražená Josefem Kovinádem a následně vyhození podání přes Benátek, Galambos. Pícha. Kuplák. Ale přihrávka na Galambos se dnes nepovedla. První byl u puku Hrabík. Dostálek. Tady Timothy Crowder promáhl a využil toho Jakub Buča, který posílá toto už co nejdál od své branky. Znovu motor v útoku, Doček. Předává puk Václavu Nedorostovi. Ten Bílý mixuje s pukem. Doček ale jeho střela nebyla přesná. Pavlin. Novák. Doček. Stále byli Doček. Pokrčil se přes obránce. Tady je Václav Nedorost. Čermák. Protože byl mezi nohama protivníka a Žiga Pavlin trefil pouze výtečně za kosmického Dominika Hrníčka a heroické vyhození podání Benátek nad Jiberou. Ještě 10 vteřin zbývá do veselého trestu. Hedman, proti sebe měl Krále. Veselý skáče na led, domácí jsou kompletní. Radek Veselý teď se vírá na místo touť a táhne to Benátek. Prvou pásma ale nestačil na Romana Vrábíka. Pajit. Znovu Vrábík, byl první u kotouče. Kutlák. Stále zde Kutlák. Ale napadá ho průže, který získal kotouč. Bělohorský. Stále Matouš Bělohorský, protože se má Romana Vrábíka. Domácí nepovedlo zastavit rozehrávku motoru. Prudké nahození, které ale rozehrává Bednář. A tady už je útok podání Patrika Majera. Penále Českého Kotouča, dosedu Pílí České Budějovice do Stálek. Do Stálku Beďan ale mířil mimo, Pícha. Žiga Pavlík zastavil na modré čáře puk. A motor zůstal v útočné třetině, Pícha, Dostálek. Za bránku měl Galambos, ale rozhodl se procházet individuálně. A nakonec toho byl zisk Kotouče v podání Petra Věnčka. Ještě ale motor vybojoval puk. Nakonec Jan Dejfek, který dostává puk přes střední pásmo až do hájemství Petra Kláči. Doček. Pícha. Nedorost nechal půl za sebou, ale nemluvil se s Píchou, zvykli z toho problémy a je tady Krtek, Jeník, stále Jeník, ale našel pouze Nedorostovi brusle, ten teďka společně s Vlčkem rozjíždí útok. Nedorost, ale trefil pouze prvního bránícího hráče. Čermák, nezachytil kotouč, tady Jakub Huspa. Doček, udržel pokud to světně, ale problémy se zpracováním Miloslava Čermáka a teď se tady prosvíkl Rok Pajíc, který byl do velké šanci, ale vymíchal si Josefa Kuměrkořina, že ovšem nedokázal zakončit přesně ještě Nedorost, se tam snaží vybojovat puk na Husovi. Společně s tím je tam Rok Pajíc. Je to velká čtej, že strany Českých Budějovic, šanci je dostatek, ale prostě dneska to tam ne a ne padnou. Silvem, jeho nahození a
Nedorost nedokázal pečovat a taky Josef Kohinář zachytil se na své hrudě a přišel si další úspěšný zákrok do statistik. Josef Kořenář u své premiéře v letošním ročníku první ligy zatím chytá velice spolehlivě a brzy se v tomto obhazování se chvílí dopředu Petr Věnček, který se prostý kolem rábíka, ale následně ukouzou. Prostý přerušuje hru, každé dvě minuty za vysokou hru pro Zdenka Krále. Znát, že jsem ten zákrok příliště neviděl, stalo se to za hrou. Všichni se soustředili na tu situaci, kdy Petr Věnček unikal za pukem a mezi tím za hrou došlo k zákroku. Proto na tribunách tolik zloby, tolik hněvu. A situace, kdy padají zároveň, respektive dějí se zákroky za hrou, to je přesně situace, proč máme v extralize a v první lize dva rozhodčí. Protože zatímco jeden jde s útokem, tak ten druhý dokáže sledovat situaci na druhé straně hřiště. Tady tedy zadní hlavní rozhodčí vylučuje Zdeňka Krále na dvě minuty za vysokou hůl. Nějaký úspěch na matování a vyhlásení za to ukáž Petru Kváčovi. Skoro by se dalo říct, že dnes českým Budějovicím sportovky spíše vyzvířili. Sice mají vlak, ale motor dnes chybí ta lehkost. Teď vidíme i chyby v rozehrávkách a velkou přeč ze strany jeho českého mužstva. Tady ten Hrníčko vybojoval toto už. Kontrolou donutil Kváč v zákroku ještě. Čekáč snažil bojovat prtek, ale obrana motoru se zvládla. Koga Lambošovi teď hraje vlastně do stále. Znovu vlastně do stále. Jeho střela a Kořenář měl opět čistý výhled a v klidu dokázal pokrýt puk na své hrudi. Jak už jsem dneska říkal několikrát Budějovicím, chybí tlak do brankoviště. Brankář Josef Kořenář chytá střely ze střední až velké vzdálenosti. Práce na brankovišti je doménou obránců dnes, kteří české Budějovice nepouští do šancí. A díky tomu tedy Benátky vedou pohodlným náskokem. Teď Miloslav Čermák se bude snažit ve spolupráci s Vlčkem a nedostali se vyvíjí se Čermák nakonec trefuje tyčku. Další nastavená branková konstrukce ze strany českých Budějovic. Nedorost, Vlček, jeho střela a končí opět na hrudi maskovaného muže Benátek. 10 minut zbývá do konce třetí třetiny. Snažil poprostit ke kotouči, ale se s tomu zahradil Matěj Stota. Nakonec vybojoval puk Vlček a tohle byl faul, který rozhodčí tentokrát sehlídli.
protože Filip Vlček se ocitl na zemi až po kontaktu s benátečkým hráčem, byla tam i hokejka před tělem. Teď tedy rozhodčí domácím trošku pomohli a Nedorov, který padá po kontaktu s Havlínovou hokejkou, ale vedoucí opět bez zrušení, nyní offside. Rod Pajic byl dříve v pásmu, Benáci jsou navíc kompletní. Další nevyužitá potřetí převaha ze strany Českých Budějovic. Devět minut zbývá do konce třetí třetiny a aby České Budějovice mohly pomýšlet na to, že by se alespoň dostali do kontaktu, si vyrovnali, tak by teď nutně museli střelit branku, protože tak teď ze jejich strany začíná být stále větší a větší. Naopak domácí hokejisté hrají s velkou lehkostí. Teď vybojoval povazování kouk v Rábníku, ale zachytil. Pajicovi se ovšem Kotouč nedostal a ani Hedman nedokázal zastavit vyhazujícího benátečského hráče. Naopak domácí vybojovali kouk v útočném pásmu. Věnček posílá na modrou čáru, vyšla jeho nahození tečované. O Hedmanovi teď rozjíždí útočnou akci Vlastino Dostálek. Hedman. A jestli se pojď nedostal, byl tečovaný. A ještě Věnček tam bojuje o kotouč, kutlák. Předává půl zakazku. Tady teď počká Roman Vrábík na vystřídání svých spoluhráčů. Postálek, po něm Galamboš, na zádech má Bednář, že to byl úspěšný a tady je tuším Dominik Hrníčko, který míří po pravém křídle do útočného pásma. Ano, stále Dominik Hrníčko. Bednář. Hrabík. Stále Kristof Hrabík. Bednář. Jeho nahození. Majer. Teď souboje srpek. Benátky se udrželi na kotouči. A střela, která byla zblokovaná Timothy Krautrem. Hrabík. Bednář. Čas teď motoru ubíhá hrozně rychle. Benátecký klidu brání svůj blankový náskok. Týchá. Nedorost. Stále Václav Nedorost. Musel udělat brzdu, protože se mu do cesty postavil obránce domácích. Nakonec Mitro Firmen spolu s Vlčkem rozehrává a teď už Miloslav Firmák. Ale trefil pouze napadajícího Jana Jeníka. Teď ještě Filmanovo nahození, který nás zastavuje za brankou. Motor má problémy s tím, aby se usadil v útočném pásmu. Kunc. Benáci vyvádí kuk a klidná teď, když vláčilo brance Kudlák. Právý po něm teďka teď na pravém cíle pají. Vrábík. Stále Roman Vrábík. Kudlák. Má to na stranu, stále země Kudlák. Kořenář vyrází a kde je puk, nejde na smutí těla, nakonec jeho Benátecký golman našel a pokryl. Poslední 6 minut ještě odpočte Častomíra ve třetí třetině. Domácí tým stále vede 3-0 a motor neustále marně dobí branku Josefa Kořenáře. Ten dnes ve spolupráci se svojí obranou puky prostě za záda nepouští. Srpek nepřesne přes Kutláka. Velký souboj u levého mantinelu.
Nakonec Ondřej Čulek získal puk. Jeho stela Kořenářský pouze vyráží a ještě tam byla dodávka z dolů Kupák, pálí pouze do boční sítě. Ještě puk v brankovišti a nakonec tam Josef Kořenář našel ten letící puk a schoval ho pod lapačku. Dubinechty a veškerými jinými končetinami se Benátky teď brání Českým Budějovicím. Takovýto obrázek sledujeme téměř po celý zápas. Budějovice v úteku, Budějovice před brankou, ale marně. Marné dobíjení, marná snaha polní tráva. Dnes prostě Českým Budějovicím senka nekvete. Benátecký naopak, díky urputné obraně, drží překvapivý výsledek. Teď se něco pokusí změnit třetí line na motoru, Pavlin. Jenomže Jiža Pavlin našel pouze prvního bránícího hráče, který se tím stál a Radek Veselý sklidl vyvrhl kotouč. Rodák spolehnul a tak ušetřil další čas. A teď Sota zastavil dostávka na levém mantinelu, Galambos. Tady je Filip Novák a jeho střela. Nyní. Jak dostal kotouč do středního pásma, tam ale získali Budějovický znovu puk na své hole a tady je Filip Novák, po něm Vlček. Pozor na nedorosta a fantastický pás rozpodání Josefa Kořenáře. Miloslav Čermák našel nedorosta, ten měl dostatek času, ale Josef Kořenář dnes chytá ve velkém laufu. Časy vyjel a nedorost pak uklidil toto přímo do jeho výstroje. Výtečná práce od této lasičky v benátické kolici. Havrín dostává puk po mantinelu k Kristofu Hrabíkovi, ten zaváhal a Nedorost, který hraje po Brávníkovi. Václav Nedorost ještě střela. Ale nemířila přesně. Brávník od druhého puku točně pásmu. Čermák se dokázal zpracovat a tady je Hrabík. Po Srbkovi tady je Dominik Hrníčko, který má dobrou šanci, ale Hrníčko pálil pouze vedle, to byl break, který ovšem domácí nedopálil z dálného konce, chybělo pár milimetrů. Teď povedený hit, ale pozor teď na Roka Pajíče. Stále Rok Pajíč. Na modré čáře se mu nabízí Píša Pajíč. Se rozhodl naházovat tu branku, ale obraný vál Benátek dokázal to už srazit. Kunč. Českobudějovický se snaží napadat. A získat kotouč. Benátecký zatím ale drží. Už pod kontrolou, teď už ne. Píša vybojoval puk a po něm hraje Pajíc. Hezman, Pavlin, jeho rána vidí pouze vedle. Znovu Pajíc, Pavlin, druhý pokus. A nakonec úspěšný Josef Kořená. Marně dobíjejí hráči Český Budějovic, branku Benátek nad Jizerou. Prostor za Kořenářovými zády. Jakoby kouzelný dědeček začaroval. Všechno víc za benátecký golman nepodepsal.
nějaké embargo na vstup do kouců do jeho sítě. To je dobrá práce na modré čáře a najít Victor se snažil přečkat proti Filipu Novákovi. Tak dlouho Victor na Nováka dotíral, až to Českobudějovický obránce nevydržel. Stáhl na něj ruce a 2,5 minuty před koncem třetí třetiny oslabuje svůj tým. To znamená, že Benátky mají prostor k tomu, aby ubránili své vedení a prodloužili svou bodovou sérii, protože zatím platí pravidlo, že v každém zápase Benátky jste bodovali. V prvním utkání porazili Třebíč na jejím ledě, poté doma po nájezdu zvládli zápas Havířovem a Boci přivezli z Ústí, kde prohráli po prodloužení. Ve čtvrtém kole první ligy teď vedou 3-0 na Českými Budějovicemi. Dokonce zbývají 2:27 a na trestné lavici ještě téměř celé 2 minuty Filip Novák. Ideální stav pro Benátky. A naopak velké zklamání pro České Budějovice. Tady je ještě Radek Veselý, který kličkuje na zádech, má Galamboše. Stoka. Kůň. Havrý. Stoka. Stále Matěj Stoka. Tady je Havrý. Jeho střela. A kváčají vyrátí na... Minuta 17. zbývá z Novákova trestu. Minuta 48. tedy zas. Dokonce třetí sediny. A stejně i dnešního zápasu. Hrabík uspěl na hazování a teď může začít moc na hlavě Budějovickým hráčům, ale výborně k němu přistoupil Pícha. Jaroslav Čermák v klidu vyhazuje kotouč. Až. Dnes Ondřej Krtek se sice dostal do útočného pásma, ale tam obou přišel. Teď Žusta. A Benátečky nemají opravdu kam spěchat. Poslední minuta dnešního zápasu a Ladislav Bittner v útočném pásmu. Tady se mohl pískat offside, protože Zdeněk Král před ním přijel do pásma o chvilku dřív, teď Hezman. Ale přišel o kotoušku, že nedokázal dobře zpracovat. Tady potom na Romana Vrábíka, velké šance a fantasticky znovu Josef Kořenář. Tato situace jenom potrhuje výkon dnešní výkon Českých Budějovic, který opravdu není v kategorii nejlepší. Motor je kompletní, Zdeněk Král ještě s kukem v útočném pásmu na hokejce. Na modré čáře se dá pistá od Kůsta. Znovu Král. Držel to kouč ve spolupráci s Vitterem na hokejkách domácích hráčů. Odpočítávají se poslední sedinky dnešního utkání. Ještě ho povedeme vyhodný ze strany Český Budějovic. Zápas Benátek Český Budějovic tedy končí a překvapivé vítězství domácího souboru nad komunikovaným motorem 3-0. Josef Kořenář si přišel premiéře branče v letošní sezóně. Přišel čisté konto, naopak premiéra pro Petra Kváčů. Nedopadla podle všech vás. Brankář Josefského celku inkasoval třikrát. Poprvé v úvodní 20 minutovce, kdy v oslabení ujel Wittner společně s Srbkem, který po